Tak dneska na konci týdne všechno je jinak. Máme neděli, všechno je jinak. Pondělí jsem měl pauzu, protože jsem naplánoval, protože jsem byl u kámoši, dělali jsme ohýbačku na trubky. Takže úterý, středa, čtvrtek, pátek jsem měl trénink, krátkej. V sobotu jsem měl pauzu, opět. Protože jsme byli s kámošem a na výstavě motorek celý den až do noci. Jsem předspalý čínským jídlem a je mi skvěle. No a dneska plný energie z čínského jídla. Jsem se vydal na 2.40, jsem na začátku. A hned jsem se z kraje rozhodl, že si udělám změnu. A změna bude následující. Už jsem to vymyslel asi před týdnem. A trochu na to pozapomněl, při 14 dama. A chci jít vlastně jako kdyby normální trasu 15-kilometrovou, včetně hřebenovky. A pak se zase znovu ty dvě trati, ta krátká a dlouhá, propojí. A nemám vůbec představu, jako jestli je to delší, nebo kratší, nebo stejný. Takže to si dneska změřím. A tam vlastně hned za hřebenovkou 100 metrů se odpojím a napojím se vlastně na tu trasu standardní 2.40. Myslím si, že to bude jako hezčí, že se vyhnu takovým nějakým už hodně ochozeným jako místům, kde chodím prostě fakt dlouho a tu hřebenovku si celkem užívám. Takže se na to těším, že bude změna. No a trochu se otepluje, dneska už bylo nad nulou. Jako vítr je pořád tohle, ale už raší pupeny. Takže si myslím, že se blíží období, kdy si budu dávat o těch víkendech nějaký ty one way tracky anebo nějaký okruhy prostě nový, něco s přespáním a tak, no. Tak se těším, že budou změny. Tak jsem na hřebenovce a za chvíli se přiblížím k místu, kde se budu odklánět. Dal se mi to jako docela dobrý, ještě jsem přišel na jednu možnou odbočku, respektive propojení s tou standardní trasou, že bych se vyhnul kralupům. To by bylo ze Zeměch vlastně přímo na hřebenovku. A ta nemám projítý, ale jako povede to, myslím. Tam je to jasný, tam prostě to určitě vede. Takže to zase příště asi zkusím. No, trochu jsem počítal, myslím si, že to asi bude stejný na vzdálenost tohleto. Že to nebude prodloužení. Takže tím se asi dál neposunu. Potřeboval bych na té trase nabrát 7,5 až 8 kilometrů. Takže budu muset se zaměřovat na nějaký místa, kde se dá někde odklonit. A nebo třeba vyhnout nějaký hnusný trase, nejvíce asi nabízí mezi Ješínem a Nabdínem tu silnici, potažmo vedle cyklostezku nějak obejít nějakým vzdálenějším obloukem a potom znovu prošlápnout cestu z Budy Hostic do, kam to vede, do Chržína, nebo vlastně rovnou do Sazené, Chržín se obejde. A tu jsem jednou prošel z druhé strany, ale ne celou. A tam i část té cesty neexistuje, takže se dal sem, ale asi by se to dalo. No a to taky nevím, kolik je, jestli plus nebo minus. No takže nějaká práce tady ještě bude na trase. Jsem tady. Tady se odpojuju a mířím na standardní trasu. No a změřím si to v nějakým konkrétním bodě, kde vím, kolik je to kilometrů, asi na první zastávce nahoře na kopci u vysílače ve Slatině. Tam je to normálně 15,2, no, něco v té hlavičce, kde svačím. Takže mrknu, kolik to tam bude. Ale každopádně ta trasa je prostě jiná, je to alternativa a určitě ji zařadím. Protože i kdyby byla kratší, tak je to prostě, je to změna. Ty změny člověk potřebuje. Mě napadlo něco dalšího. Do vysílače by se dalo jít dolů do Hlubovic a přejít na ten druhý kopec, tam jak je vidět ta silnice, tak vpravo vodní lesík, a tím jede krásná taková, takový krásný stupák nahoru a pak vede po celý tamhle tom svahu cesta v lese, krásná. Jednou jsem jí šel až tam někde k tomu druhému vysílači a tam se dá přejít z té
vlastně okořské cesty, přesně teďko nevím. Nevím úplně kudy, teď to nemám v hlavě, protože je to dlouho. Asi přes, jak se to tam jmenuje, nevím, no to je jedno, to není podstatný. A vynořil bych se v Blevicích, tam bych se mohl napojit na tuhle trasu. Takže to jako se nabízí jako docela hodně zajímavý prodloužení. Protože to si myslím, že bude 3-4 km jako odhadem. Možná i víc. Takže to bych taky jako mohl někdy zkusit. Třeba hned příští týden. A spojit to třeba i s tím prodloužením nebo s tím, co mě napadlo dneska. Přišel vlastně do Spíru, tamhle vlastně na hřebenovku jinou cestou. Tím bych se jako vyhnul hodně jako jakým blbým lokalitám. Takže to určitě chci zkusit. A když se to podaří, tak to zařadím. No dneska mám radost, zase se mi daří vymýšlet trasy. Jsem nabuzený tím čínským jídlem. Včerejší, tak jsme ho tam zase s koníčkem házeli. Bylo to nestačilo objednávat. Ale fakt mi to chutná, je to prostě pecka. Co to člověk zvykne? Tak jako... Tak měl jsem zajímavý setkání s pánem, který tady chodí. Myslím, že je asi... nevím... Asi z Otvovic. A... No, docela mi tady jako kdyby jsme se tady zhodli na tom, že to je nádherný na chození. A tak jsme si vyměňovali zkušenosti s těma trasama. Říkal jsem mu, kudy projít tu lokalitu na horách, kde si myslím, že chodím teď jenom já asi. Tam je to takový celkem nevyznačený, ale krásný. Tam budu za chvíli, za 5 minut. A on mi zase říkal vlastně o té druhé straně, o které jsem uvažoval na začátku videa. Nějaký tipy, jak to tam projít. Takže tam se, já si tam příští týden vydám, určitě. Musím si to ještě projít na netu. A nevím, jestli se jako vynořím a půjdu přes Budeč, což jsem šel asi posledně, nebo jestli tam ještě najdu nějakou jinou cestu, jak se vlastně dostat do Blevic. To bude asi výzva. Každopádně, i když to bude blbý, tak si to chci projít a potom jako zase analyzovat standardním způsobem různý odbočky a možnosti, protože to prostě se od počítače dělá blbě. To je potřeba normálně si prošlápnout, podívat se, jak to tam je v realitě a pak teprve vlastně hledat nějaký cesty, jak to třeba optimalizovat. No. Takže super, no. Mám radost, dneska fakt je pěkný den. No, asi se to zkazí, jako odpoledne jak večeru, ale zatím teda je to moc příjemný. Dneska je to docela pěkně vyfoukaný. Takže je něco vidět, tamhle svítí slunce hodně vzadu. No a je to 15,7, teda jsem tady na té pauze, takže asi nějakých 500 metrů navíc. Což je samozřejmě super, takže rozhodně tohleto zařazuju, tuhletu trasu. A budu teď už chodit tudy, no. Protože mi to přijde lepší. A ještě možná zkusím teda tu z těch Zeměch, jestli nebude ještě o kousek delší. Další objevitelská výprava. Chci si projít dneska teda, jsem se rozhodl, že má takový hezký začátek, takže teď jsem v Budějovicích, nebo těsně před nima, a že si to tam zalomím nahoru jako k letišti dosazené a zkusím najít tu odbočku, z které jsem se vynořil z lesa, když jsem to procházel z druhé strany, asi před dvěma měsíci. A zkusím prostě se tam zanořit a zkusím si to projít, no. A jestli se mi to podaří vůbec najít, myslím si, že asi jo, není to tak dlouho. Takže byly tam nějaký orientační body, vím, že se tam šplhalo z nějakých svahů. Ale možná, že to bude nějak inteligentně obejít. A pak bych se měl napojit na cestu, která vlastně je za Budyhosticem a za Chržínem. A dojít rovnou dosazené, takže bych obešel celý Chržín.
a zajímá mě zase, jak to bude ze vzdáleností, jestli to bude delší, kratší. No a případně se rozhlídnu po nějakých odbočkách, jestli tímhle tím směrem by nebyl nějaký prostor, se sem třeba napojit odinut na tu sazenou a vrátit se, jako kdybych dojít od někud k tomu letišti, nevím, zatím je to taková jenom hmotná představa. A od letiště zpátky, tam je teda hodně špatná cesta. Ta polňačka je dost bídná, obrovský louže, rozježděná od traktorů, takže no, uvidím. Prostě je to nějaká další trasa, je potřeba i projít. A abych měl představu, co třeba, jaký jsou tam možnosti dál. Tak tady je překvapivě rozcestí, to jsem netušil. Doleva vůbec nevím a půjdu teda doprava, to si myslím, že je ta cesta, na které jsem se vynořil na to letiště. Ale je to překvapující. A tamhle jsem zkoumal asi tenhle ten les, tam ještě byla jedna odbočka a to nikam nevedlo. A pak jsem šel tamhle někde po poli za tou hromadou, za tím sloupem a někde jsem se tamhle napojil. A bylo to celkem o ničem, takže rozcestí jdu doprava, to bych řekl, že bude asi ono. A tamhle někde nahoře, tam by měla být odbočka do toho lesa doprava. A tím se dá projít vlastně až do sazené. Tak já bych řekl, že je to tady. Tamhle nahoru bych řekl, že jsem šel kají hromady skládek bordelu, tam vidět, že místní tam vyváží ve velkým. A tady po týdle louce jsem asi přišel z lesa. Takže tam se zkusím teďko vydat. A zkusím jít po svých dávno ztracených stopách. A jak tady těch lesů je víc, jako je klidně možný, že to třeba ještě někde dál bude lepší. Ale každopádně tady už jsem šel, takže to projdu ještě jednou, uvidíme. Tady je stezka od zvěře, takže to je ono. Tady jsem skutečně šel a pak vlastně tamhle doleva tím hvozdem docela dlouho jsem šel. A pak jsem se vynořil někde na té cestě, která tam končí, která je asi slepá, tady na tu stranu. A nebo prostě nikam pokračuji, ale nevím kam. Takže uvidíme, no. Tady jsou náznaky takové hodně nějaké historické cesty. Zarostlé. Tamhle úplný prales. Jako mazec. Tamhle odsud jsem přišel a mám pocit, že jsem nějak tuhle s tím místem taky procházel. Nejsem si teda úplně do detailu jistý. Každopádně teď půjdu tamhle dolů a tam si myslím, že někde narazím už na tu cestu. Takže jako úplně marný to jako nebylo. Samozřejmě nevím, jak by to bylo v horším počasí. Dneska je docela ideální povrch, tyho bych řekl úplně na enduro. Samozřejmě zase to na mě jde. Ale když tady bude bahno, tak to samozřejmě může být trošku jako problém. Tady ne v lese, ale tam jako z těch polí. Ale jinak je to celkem jako zajímavý, no. Já jsem zvědavý, jak to bude dlouhý. Podle toho se asi usnesu, jestli to má nějaký potenciál nebo ne. Ha, tady je pozůstatek nějaké stavby. To je docela zajímavý. Je otázka, jestli jsou to základy, nebo jestli je to něco, co drželo nějakou stěnu, třeba cesty. Každopádně to bych tady úplně nečekal teda. No, krásně opracovaný pískovce. Takže buď tamhle nahoře byla nějaká platforma, která zarostla, nějaký dům. A nebo tady byla cesta a drželo to svah od té cesty. Takže byla to cesta. Cesta asi nějaká dávno zaniklá. A tady jsem už teda na té takové cestě, která vede jenom sem, tady na tenhle ten pozemek. Tak zřejmě někdo má jako něco, koná, nevím co. Nebo je to soukromý pole soukromníka. Nebo se tady slejzají. Ale je vidět, že to tady užívaný nějak je a opečovávaný. A tahle ta cesta, po který jdu, tak to už mám vyzkoumaný. Ta skutečně vede krásně do dosazené. Takže podle vzdálenosti se rozhodnu, jestli ji budu využívat, nebo třeba jenom někdy.
Jo, tady už je víc takových nějakých propachtovaných věcí, tam je nějaká bouda taky. Takže jestli to budu využívat, no záleží, na hrozně, hrozně moc záleží na vzdálenosti. No. Kdyby to bylo kratší, tak samozřejmě to je problém pro mě, ale pokud by to bylo stejný nebo delší, tak značením jsem tady uživatelem této cesty. No, takhle tady někdo existuje. Existuje na takových samotách. Pěkné! Tak to bohužel vypadá na zkratku. Tady už jsem na trase. Tady chodím odsáď tamhle. Ach jo. Schrží. No tak to nevím. To nevím, no. To nevypadá moc dobře. Uvidíme, jak vyjde finále. A vzhledem tomu, že jsem měl půl kiláku navíc. Jinak tady ještě úplně neprobádaná odbočka, tady jedna. Někde nahoru do toho hvozdu. A nevím, jestli tam prostě... Ale jako vidět, že tam se něco jako děje, takže... Může ještě taky někam vést, někde se spojovat tamhle s tou cestou, po který jsem přišel. Nebo vést někde prostě do dosaz. Těžko říct, no. To ještě bude k průzkumu. Jaro je tady. A aspoň, že neprší. Tak vypadá to, že to opravdu kratší. Mám 35,3 asi kilometrů a k domu je to asi 6, takže nějakých 41. Takže asi o kilometr, půl kilometr jsem měl našlapaný navíc a bývá to 42,5. Takže nevím, těžko se to odhaduje, ale něco mezi jedním a dvěma kilometrama si myslím, že je to kratší tam ta trasa. Takže to asi teď nevyužiju. Možná do budoucna, až se mě někde se nemístně prodlouží, tak třeba, že bych to tady mohl zkrátit, no, ale myslím si, že nebude stejně chodit úplně vždycky, že to bude taková, jako kdyby spíš trasa na dobrý počasí. No tak jo, tak uvidíme. Takže příští týden zkusím zase asi něco, zkusím si to trošku už jako rozplánovat na internetu, protože to, co jsem viděl, tak už jsem jako víceméně prozkoušel, jsou to nějaké jenom drobnosti. A teď už to bude chtít nějaký větší zářez. Takže na to se budu muset trochu připravit. A něco zase prostě, něco prozkoumat úplně jako kdyby mimo trasu. A potom to propojit, no nevím, to asi bude jediná možnost, protože tady už to mám dost vystřílený. Jaro je tu. No tak už jsem skoro doma. Čelovka zase dopadla, se bych to dal, ale... Já jsem si, abych nezakop zbytečně. No. Takže opět skvělý trek. No, mám radost, že konečně začíná být trošku slušnější počasí, když dneska chvílema sněžilo a tak. Už to bylo jenom takový... Bylo vidět, že to je taková smrtelná křeč zimy.